právě předvedená vystoupení, ale tančíme rádi a docela se u toho bavíme. S taneční skupinou Alida Orient máme velmi dobré a láskyplné vztahy. No jo. Skládáme se s pokorou a s obdivem nad tím, co dovedete a vše vedete k naprosté dokonalosti. Jak prostého koníčka umíte také nadchnout mladé tanečníky. Všechna vaše vystoupení jsou pro nás nezapomenutelným zážitkem. Přejeme vám, aby se vám dařilo a budeme se těšit, že se zase někdy setkáme. A teď vám my předvedeme, jak se bavíme a zatančíme vám taneček s příhodným názvem pro tento večer, večerní párty.